Já jsem pana. You say I'm virgin. Jsem pana, is that who? Plná, not pana. You said you are virgin. Nebuď focus. Oh, I never know this word. Oh, okay. Já jsem pana. It's my zodiac sign. Oh, really? Pana. Takže ahoj přátelé, jak jsme slíbili, tak jsme se rozhodli učinit a dneska vám natočíme, jak se dělá klasická thajská grilovačka, která se jmenuje Mu Kata. Jo, říká se tomu Mu Kata. Mu je vepřové a co je kata? Pio? What is kata? Mu is kata is the pan. Takže kata, takže mu je vepřové a kata je ta pánev, na které se grilluje. Takže jdeme si ukázat, co všechno k tomu budeme potřebovat k té grilovačce. Tady máme grill, má 3 části, nebo v podstatě 4. Tady má jednu přepážku na jeden druh polívky, tady je druhá přepážka na jiný druh polívky. Tady máme ten vlastní grill, kde se grilluje to maso. No a tady sem stíká veškerý tuk a veškeré šťávy z toho masa. Tady to mám nejradši. Začneme tak, že v podstatě si nalijeme vodu tady do těch přepážek. Buď vodu tady s masoxem, jo, mám 2 masoxy pro každou přepážku jeden. A nebo pokud máme vývar, tak můžeme použít vývar, to je samozřejmě lepší. Jo? Jakmile máme nalito, tak tady máme termostat, kterým vlastně regulujeme teplotu nebo hřivost té panve. Bohatě stačí, jo, ona je docela silná, bohatě stačí 1. stupeň, absolutně stačí. Jo, pokud dáme víc, tak to pak začne prskat moc. Tak, co tady máme všechno dál? Takže tady máme masa. Tady máme, koupili jsme je už nakrájené a nějakým způsobem naložené nebo ochucené. Tady máme hovězí se sezamovýma semínkama. Tady máme slaninu. Tady máme vepřové s máslem a sýrem. To jsme koupili na zkoušku, to jsme ještě nezkoušeli, takže dneska to bude premiéra. Uvidíme, jak to bude chutnat. Tady máme olivni nasekanou. Tady máme krásné čerstvé krevety. A tady máme vepřové maso nakrájené se sezamovým semínkem. A tady máme klasické thajské meatbally, jo, masové vepřové kuličky. No a tady máme zeleninu. Zeleninu jsem připravil tak, že jsem ji opláchl normálně pod kohoutkem. Tady v Lampangu máme normálně vodu z vodovodu, ne ze studny jak na Kulantě, takže ta voda je čistá. Jo? Není pitná, ale je mnohem čistější než na Lantě. Takže jsem ji normálně pod kohoutkem opláchnul a pak Thajci, aby tu zeleninu zbavili nečistot a bakterií, tak ji vymáchají ve slané vodě. Jo? Osolí pitnou vodu a v té vodě tu zeleninu vymáchají. Pio, čím ty psy tady krmíš? No jo, thajské škvarky. No jo, na to by tě užilo. A co tady máme dál? Samozřejmě tady máme dipovací omáčky. Jo, tady je jedna. To je takové nasládlé chili. Moc dobrá. A tady je chili s nevím čím. Prostě je to všechno pálivé. Tahle je pálivější. Tak ukážu vám, jak vypadají ty flášky od toho. Tohle je ta první. Jsou tam nějaké houbičky a zelenina a chili. A ta druhá je... To je na seafood, to se používá, to je seafood sauce.
A tady máme vodu připravenou na tu polívku, kterou tam budeme průběžně dolívat a bude vyvřívat. Tak jdeme na to. Začneme. Jdeme nalívat vodu. Než zapneme pánev, tak si nalijeme vodu do obou přepážek. Samozřejmě budu muset dojít ještě pro víc vody. Tak voda by byla, tak zapneme pánev na první stupeň. Stupeň 1, tak. Jo, tady když svítí ta kontrolka, tak je to zapnuté a jakmile zhasne, tak je to vyplé. Je to automatické, takže když to dáme na ten první stupeň, tak to bude udržovat určitou teplotu. Tak, polívka nám začne vřít docela rychle, takže do ní Pio, dáš prosím tě tam masox. Do obou přepážek dáme masox. Tak ještě si ukážeme, co tady máme ze zeleninu. Samozřejmě my tady budeme mít trošku jinou zeleninu než vy asi v Čechách. Máme klasický Morning Glory, to je nejčastější zelenina, která se dává do toho moukata. U vás v Čechách ji asi nemáte, asi určitě, ale může se dát, máme tady, jak se tomu říká, ucho, to je houba, která se dá dát i do tom yum polívky. Máme tady nakrájenou mrkev, čínské zelí, květák, tohle je asi dýně. Máme tady ty klasické malinké houbičky, úzké. To Pia miluje. Tomuhle stačí údajně, aby to nestratilo vitamíny a ty benefity, tak tomu stačí 20 sekund ve vroucí vodě. No, za chvilku můžeme dávat na grill. No, máme to minutku zaple a voda už skoro vře, už se z ní kouří. To je prostě pecka, to je rychle jako blázen. Pia koupila na trhu ananas, severotajský ananas. Ten je známý svou výjimečnou šťavnatostí. Ten je mnohem šťavnatější než ananas, co jste okusili na jihu nebo v jiných částech Thajska. Dávaj. Jo, přímo do huby. Ale tajci ananas hodně jedí po jídle, protože napomáhá trávení. Ty enzymy ty kyseliny v tom ananasu pomáhají žaludku trávit. A pak vlastnímu jezení. Já mám do levé ruky mám hůlky. A v pravé držím lžičku na polívku. Takže maso buď na grill. Kdo umíte s hůlkama, můžete hůlkama. Kdo neumíte s hůlkama, můžete dávat normálně, vzít si takový ten uchopovač nebo vidličku. Základ je omastit ten grill. Jo, buď se dává tady na tu špičku, se dává tuk, jakoby vepřové sádlo nebo vepřový tuk, anebo pokud máte anglickou slaninu, nebo slaninu, kde je hodně tuku, tak se dává jako první, aby se ten grill omastil. K moukata se pije buď pivo, anebo kola. Pia moc pivo nepije, tak si dá kolu. Já dneska výjimečně taky. Taky ne. Takže polívka, když už nám začne takto vřít, tak už se může klást zelenina. Pio, dáš prosím tě zeleninu do vody? Do polívky, ne do vody. Tak ukaž nám, jak se dává zelenina do polívky. Takže první základ je Morning Glory. Takto se to trhá a takto se to tam dává. Jo, vidíte, jak na stupeň číslo 1 už to vře jako blázen. Nedokážu si představit, co by to dělalo na stupeň 5, nebo kolik jich tam je.
Tak tady jsme koupili za... Kolik stála? How much was the mixed vegetable? Za 5 bahtů prostě pytlík namíchané zeleniny, to je prostě tady bomba ty ceny. Dobré, tak Pia se postará o zeleninu, o polívku a já se postarám o maso. Takže tady uchopíme, nevím, jestli se mi to na poprvé podaří. Já už docela jsem zvyklý s klukama, ale ty plátky masa se nabírají trošku hůř. Tady se mi podařilo. Tak to se to tam naklade. Pia to dělá tak, že má takové nůžky vždycky na stříhání masa. A jakmile se to z obou stran trošku ogriluje, tak to pak nastříhá na malé kousky, aby se to dobře jedlo, aby se to nemuselo řezat. Pia mi říká, že jsem měl donést ten uchopovač na to maso, takovou tu tep. Už proto šla, takže ukážeme si. No a tak to vypadá krásně. No voní to úžasně, už to voní. Ukaž to, čup. Tak, uchopovačka, jak se to, napište mi do komentáře, jak se to řekne česky. S tím se dobře obrací to maso. Jinak, když nabíráte těma hůlkama to syrové maso, tak abyste se zbavili těch bakterií, které tam můžou být, tak se to vždycky takto vyvře v té polívce. Tak, Pia dává masové kuličky. Pia, you can comment too. You have a microphone too. No? Oh, Allah. No. Look at this small octopus on the pan. It's not octopus. It's squid, no? Small octopus. Squid. Ten pláče. Jak se škvaří. Small octopus. Look. Octopus. Že takto se to dává na grill, obrací a papá. Každý máme svůj talířek a vždycky, když to maso je hotové, tak si ho dáme na talířek a počkáme, necháme ho až schladne a pak ho spapáme. Samozřejmě dipujeme do obou omáček. No počkej, musí schladnout. Na zdraví. A pak máme každý svoji lžíci na papání polívky. Takže zelenina, až zelenina vypadá dobře, tak si ji dáme taky na ten talíř spolu s tím masem. Bacha, ať nepokapeme grill, nebo to bude prskat. Pokud máme polívku. A Pio nesmíme mlaskat, nebo to tam bude slyšet. Muchy. Musíme odhánět muchy. Tak zkusíme i jiné maso. Tak já dávám hovězí grilovat. Jo, já jsem byl ze začátku, když jsem byl tady nový do toho grilování, tak jsem vždycky chtěl jako přílohu k tomu masu rýži. Když půjdete do velké restaurace, kde ve větších městech, ne na Lantě, ale ve větších městech, kde jsou obrovské tady ty velkový krmny a tady ty moukatá grilovací místa,
tak tam samozřejmě dostanete několik, nebo nabídnou vám tam několik příloh. A několik, většinou bývá fried rice nebo normální rýže, takže k tomu můžete jíst tu rýži. Ale já už jsem se zvykl na ten typical Thai style, že bez rýže, prostě jenom zelenina a maso, což je nejlepší. Trošku i dietní. Chutnáme houbičky. To jsou teda pořádné koule tady to. Big ball, ne? Koupili jsme to v obchodě, který jsme objevili na radu tetičky dneska. Vlastně hned předtím, když jsme přijeli sem a začali grillovat, tak jsme byli v tom obchodě. A tam mají prostě úplně všechno, co potřebujete na tomu kata. Nakrájené maso, ochucené. A mají tady ty meatbally, mají tam zeleninu. Akorát ten výběr té zeleniny tam není takový. A údajně ty meatbally mají z vlastní výroby. Napište mi do komentářů, jestli v Česku jde taky koupit nakrájené maso na plátky. Já si nepamatuju už. Jinak tady tomu kata se normálně dělá večer, až zapadne sluníčko, protože u toho je horko, jak sedíte u toho grilu, tak ten grill kolem sebe šíří horko, takže lidi se pak potí, když k tomu ještě sluníčko svítí. Jinak toto je strašná přežíračka, není to na každodenní jezení. Sice je pravda, že sníte hodně zeleniny, ale toho masa je tam taky moc. Pia říká, že kež byste to cítili, tu vůni toho, kež bychom vám tu vůni mohli poslat. Já si vždycky brutálně přežeru. Jak jsme zapomněli větrák, vždycky si sem přitáhneme větrák. Máme tady prodlužku, která nám napájí tu pánev. Teď si sem dáme větrák, aby odháněla mouchy a komáry. Ale teďka ale komáři začínají až vylízat až po soumraku. Takže ještě není potřeba. Jinak větrák v Thajsku je nejlepší odháněč hmyzu. Ty krevety jsou luxusní. Takové prostě na lantě nekoupíte. A nebo dovežené podniku. Jsou tu krevety ještě s ručičkama a s vajíčkama. This one is from the sea or from the river? River. Tak tyhle jsou sladkovodní. Sladkovodní krevety, takový raci v podstatě. Je to super na takové, na terásce v zimě, na zimní večery. Jo, že si sednete s rodinou, se známýma na terásku a uděláte si takovou grilovačku, to je prostě paráda. Když si objednáte od nás tu panev, tak samozřejmě vám pošleme 2 páry hůlek, abyste se to, pokud to neumíte, abyste se naučili. Nejlíp se to učí s arašídama. Já jsem se to učil s arašídama. Akorát mě to nebaví loupat ty krevety. Ale zabere to tady těma tykadlama a těma klepetama tolik místa. Ať spadne do polívky. It's better. Když se kreveta dá do polívky, tak ta polívka tak trošku zesládne. Jinak, co jsme dneska dělali? What did we do today?
Eat. Ne, jeli jsme kousek od rodinného domečku Pi, tam dělají výbornou tu kaosoj polívku, takže jsme si dali kotel kaosoj polívky na snídani. Pak jsme jeli k rodičům, dovezli jsme jim starou televizi, co jsme tady měli, protože to byla hrůza, to byla jak z muzea. Pia říkala, že to ještě, když byla děcko, tak tu televizi už měli od té doby. Zvednou tu televizu, to bylo něco. To mohlo mít tak 50 kg ta televize. Taková obrovská kysňa. Nedala se na to dívat. Včera, když jsme byli u nich, tak si říkám, vyhazujem to, protože to ničí oči. Tam byla tak špatná frekvence, já nevím, na 40 MHz to blikalo prostě, to bylo vidět. Normálně lidské oko to nezaregistruje, to blikání, ale tady to prostě bylo vidět, úplně brutálně. A po minutě dívání se na tu televizi mě bolely oči, tak jsem říkal, nic, to vyhazujem, tady na to se nebudou dívat. Tak jsme jim tak jsme jim dali televizi, co jsme dovezli z Lanty. A my televizi stejně se na ní nedíváme. Na filmy se díváme na telefonu nebo na noťasu. Takže rodina využije televizi víc než my. Takže jsme jim ráno dovezli tu televizi. Pak jsme byli udělat nějaké fotky v chrámu, který je blízko jiného baráku na kopečku. A pak jsme byli pejska a kočku odvést k veterinářovi, aby se na ně podíval, protože ten pejsek Daiva má nějaký problém se srstí, nějakou alergii. And what is the problem for the cat? With the cat? Oni mají normálně kočku, která je HIV pozitivní. And how did it happen? How did she become positive? I didn't know that HIV can transfer to human. I don't know if it's called HIV or AIDS. To animal. Yes, the HIV is from the monkey, then contact the human. Oh. Oh my God, you didn't know? So how did she get infected? Maybe she went to Pattaya. Tam se pí, jak se ta kočka mohla nakazit. Pia říká, že asi byla v Patáji. Hlíva ústřičná se ta houba jmenuje, už jsem si vzpomněl. Tak tohle je asi nejlepší mukata, co jsme tady zatím měli. Was the best mukata so far we had. Because of the meat. And vegetable. Pio, not vegetable. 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 Not vegetable. Just normal sponge. It doesn't stick on the pan. You have a teflon on the top. Jinak máme už první objednávku tady na tu pánev. Tomáš si objednal. A jsem zvědavý, jestli ta cena toho poštovného bude odpovídat tomu, co bylo na těch stránkách. Well, the most important is the meat must have some fat. So the oil is something. Some people will just drop the oil. I don't like it. Pia říká, že je lepší mít tučnější maso, které to omastí, než to polívat olejem. A takový nešvar se rozšířil mezi Čechama. Češi rádi dělají to, že nabírají do polívku a polívají ten grill tou polívkou. Prosím vás, nedělejte to. To je nejhorší blbost. Pak to bude připálené jako blázen. A ta polívka bude mít úplně hroznou chuť. Jo, aby jsme se vrátili k tomu posílání. No, říkal, že tohle bude testovací poslání, protože nevíme, jestli cena, co nám řeknou na poště, bude odpovídat tomu, co bylo na webové stránce té pošty. Takže jsme
jsme zvědaví. Jinak poslal jsem Piu koupit adaptér na tu zásuvku, protože tady ta od té Panve má tři kolíky a v Čechách jsou 2 plus díra. Takže je potřeba koupit adaptér. No a co přivezla je americký adaptér. Já nevím. Já. Ptal jsem se Pi, kdy si myslíš, že otevřou Thajsko. Ona říkala, no já myslím, že tak za 2 roky. A nebo až bude vakcína. Tak doufejme, že vakcína bude co nejdřív. Aby jsme se mohli vidět. Jak jsem říkal, Pi, jak se volá rodině, ať nám přijede pomoct. Tady s tím nikdo nebude. Jsou toho přežraní. Zase budu muset zítra najet kilometru na kole, aby to všechno spálil. No jo, co pro vás neuděláme, že jo? Co pro vás neuděláme? Pro vás se rád obětuju a přežiju se. If anybody has experience to try the mukata before, if you are, please comment and let us know. Já říká, pokud jste někdo už vyzkoušeli mukata, tak napište do komentářů, jak se vám to líbilo, jak vám to chutnalo. Let us know what is your experience, because some people have the charcoal experience or in the shopping mall. Tak podívejte se, jak to vypadá v pokročilejším stádiu. Úplně se mimo čočka. Elektrická pánev Kiyashi, nebo jak se jmenuje, v akci. To je ta libová krevetka z řeky, sladkovodní. No, co tady vážíš? Půjdeme do parku zítra? Půjdeme zítra do parku? No jo. Co pak dělá Lucinka? Interview him, see. Lucinka. Yesterday we take him for first ride. Lucy. No, včera měli první jízdu v autě. No, za tmy. Dneska bychom je mohli vzít zase, ať si zvykají. Sounds like this. Yeah, same banana. You say I'm virgin. Same banana isn't full. Plná, not pana. You said you are virgin. Nebuď chvilku. Oh, I never know this word. Oh, okay. Yeah, same banana. It's my zodiac sign. Oh, really? Napište nám taky do komentáře, jestli jste, když jste sledovali tady to video, jestli jste se cítili, jako byste tady byli s námi. Tak jo, děkujeme, že jste se dívali až sem, pokud jste se dívali, a budeme se těšit na další video. A kdybyste měli zájem o tady tu pánev, tak stačí napsat na můj Facebook, nebo na Lampang Check-in Facebook, nebo na Lampang Check-in Instagram, Lampang Check-in Twitter.
Jo, všude jsme aktivní, jo, všude odpovíme. A Pi musím vysvětlit a ukázat, jak vypadá ten správný adaptér. Jaké máme zásuvky v Evropě, aby příště věděla, co má kupovat. A budeme se těšit na příště. Tak jo, mějte se. Čau. ขอบคุณค่ะ